Já jsem se zamiloval, doslova zamiloval do Tomáše Bati. Já jezdím do Zlína účinkovat pravidelně se svým kamarádem Štěpánem Rakem, kytaristou, účinkujeme v Baťově vile. A já jsem si půjčil, 2 roky jsem prostě pročet všechny jeho myšlenky. A udělali jsme pořad se Štěpánem o Baťovi. A výchozí myšlenkou toho pořadu je Baťova věta, tato, z roku 1932, 3 měsíce předtím, než spadnul s letadlem, to letadlo na tom Váňáku po Trokovicích, jak spadnul. Baťa řekl, to, co dnes nazýváme finanční a hospodářskou krizí, je pouze jiný název pro mravní bídu. Mravní bída je příčina, finanční a hospodářská krize následek. Tomáš Baťa, 1932. Víte, to jsem si říkal, to je tak neuvěřitelný pojmenování asi jeho doby, ale i naší doby, to všichni víme, než cokoliv jiného. A hledá-li se cesta z toho ven a nepůjde-li to přes hodnoty, o kterých mluvíme, to je hodnota mravnosti, ale hodnota mravnosti je v hodnotě vstřícnosti k bližnímu, k druhému člověku, tak se nehneme. Prostě společnost se nehne, to nejde. A to už věděl i Baťa. A ten celý jeho systém, který jsem tedy prostudoval, jsem namluvil všechny jeho knihy pro Univerzitu Tomáše Bati, tak mě to fascinuje, protože Baťa kráčel úplně opačně, než kráčí většina dnešních podnikatelů. A přitom on došel do podnikatelského nebe svými úspěchy a stal se jedním z nejlepších podnikatelů na světě. A dnešní doba, řada podnikatelů dochází do podnikatelského pekla. Do dluhů, do podvodů a do ztráty důvěryhodnosti. A přitom ty Baťovy metody jsou tak průhledný a jasný. Jen se z nich poučit. Já, kdybych, je to naivní, co teď říkám, odpusťte mi to, ale je to pouze věc mé fantazie, ale já bych povinně dnes ve škole vyučoval principy Tomáše Bati. Já už bych to učil děti, protože i Baťa učil děti. On měl ty svý školy práce pro mladé chlapce i pro ženy. A on jim umožňoval, Baťa tvrdil, že každý muž v 18 letech, a teď si to představte v první republice, co to bylo, on jim dal vydělat tolik, že oni v 18 letech v dospělosti každý měl na knížce 100 000 korun. V první republice. Ten Baťa říkal, že každý mladý muž už musí si umět vydělat na auto. Tenkrát v roce přelom 20. a 30. let velká hospodářská krize, která byla neuvěřitelná. A on to docílil a prosperoval. A lidi přivedl k tomu, jak pracovat a jakým způsobem nájem v těch Baťových domcích, které on umožňoval, měsíční nájem se zaplatil 5 hodinovými mzdami. 5 hodinové mzdy u Tomáše Bati pokryli nájem na měsíční bydlení v domku.